Takže jo, lidičky, já vás zdravím u Let's Play ze hry, kterou jste si sami vybrali v mý nabídce. Tak, tou hrou je samozřejmě Mass Effect. Doufám, že se vám bude opravdu líbit, jelikož jste si ho sami vybrali. Takže bude mít kladný hodnocení a bude mít velkou sledovanost. Začínáme samozřejmě Mass Effectem 1, jelikož je hloupost začít hrát třeba 3 nebo 2, jenom protože je to nejnovější díl, když vlastně nemám 1, že jo, jako měl by se začínat na začátku. Taky nesledujete film od konce. Tak. Dělal jsem nějaký nastavení, zvuk jsem nastavil, hlasitost dialogů asi tak na 4 a trošku víc jsem snížil hlasitost hudby a efektů, tak doufám, že to bude dobrý. Určitě to omluvte v prvních pár dílech, protože to budu mít předtočený a nešteloval jsem v tom, takže omlouvám se, jestli to bude, nebo tak omluvte ten malej střih, bylo to proto, jelikož nakonec jsem se přeci jenom zašel podívat aspoň na tu část, co jsem teď natočil, jestli ten zvuk bude dobrý a zdálo se, že jo, hudba na pozadí menu mě nepřeřvávala, takže jo, dobrý, tak pustíme se do toho, začneme novou kariéru. Ano, připojit k databázi. Establishing secure connection. Secure connection confirmed. Tak, zadáme nové ID, dáme vlastní muž a pojmenujeme se jako Jonas. Jonas Shepard, potvrdit. Alianční vojenská personální databáze NS7. Data corruption detected. Tak, automatická obnova se nezdařila. Data poškozena. Takže budeme všechno budeme muset zadat znovu. Tak. No, tohle. Kolonista. Ano, dáme kolonista a dáme jediný přeživší. Tak, dřív vždycky v historii jsem to hrál za vojáka, jelikož jsem Mass Effect už několikrát dohrál. Tudíž jsem hrál za vojáka a pak myslím, že jsem zkoušel inženýra. Tak teď zkusíme Vanguarda, ten mi přijde takový jakoby zajímavý, jelikož v sobě má že adepta a vojáka, tak jo. Ne, vzhled si dáme novej. Já vím, že lidi většinou říkají, že je to vošklivý v obličeji, ale já jsem si na něj nějak zvyknul. Takže přednastavené profily. Necháme ten, který tam je teď, struktura obličeje. Teď nevím, kterou jsem to mýval. Myslím, že tuhle barva pleti, uděláme ho, ne, černýho, spíš naopak světlejšího. Tak, vzhled. Ne, žádný takový. Necháme ho normálně. Jizva. Jizva, tu jsem si dával jizvu přes oko. Tak ji najdeme. Tady je. Tak, takhle jizvu přes oko. A tloušťka krku. Uděláme si tenčí krk. Velikost obličeje, no, uděláme trošku menší. Šířka líce, trošku ji snížíme. Lícní kosti. Nechci, aby mi tolik vyčnívaly. Podívej se tam. Tam, dobře. Propadlost tváří. Podívej se na mě. Nechci, aby si měl propadlý tváře. Jako nějaký extra zase, jako anorektik. Velikost uší, ty dáme menší. Orientace uší to necháme. Oči necháme, čelist necháme, ústa. S těma si pohrajeme. Tvar úst. Takový trošku jako normálnější. Ne, to vypadáš jak
Asi takhle, ty jsou takový normální. Hloubka úst. Velikost křtu, no já vím, že to není nic moc. Nos, tak tvar nosu. Nos takový normální. Jasně, no, nechám to takhle. Takový jakoby trošku hákovitej tady na konci. A jo. To. Holce mi nepodaří trefit ten opravdu nádherný obličej, který jsem dřív mýval. Vousy určitě nějaký budeme mít. Strniště jasně. Obočí. Nechám asi tohle, jasně. Vlasy. Vlasy jsem mu nikdy žádný nedával, tak nevím. To se mi nelíbí. Tohle se mi taky nelíbí. A tentokrát bych ho chtěl zkusit s vlasama. Když ono se to podle mě k němu nehodí. K němu se hodí ten účes bez vlasů. Ale tentokrát, jak říkám, to zkusím s vlasama. Změna je život. Barva vlasů. Ne, blonďáka ne. Maximálně černovlasýho nebo hnědovlasýho. Barva porostu na tváři dáme, ať je stejná s vlasama. A jo, necháme ho takhle. Pořád uvažuji, že bych mu ty vlasy vypnul. Protože mně se to tak líbí. Ale ne. Změna je život, tak ho dáme s vlasama. Akorát nevím, jestli jsou to ty vlasy, jak jsem myslel. Takový ty... Jak jsem tam měl, jo, mělo by to být. A dáme dokončit. I když on celkově vypadá hrozně s těma vlasama. Ale ne, necháme to. Jakmile potvrdíte dokončení postavy, nebudete již... jasně. Tak. Chtěl bych si dát veterán. Už jsem to teda dlouho nehrál, takže budu hodně lamit. Ale hrával jsem to už na veterána. Tak si dáme nejvyšší možnou, kterou můžeme, a to je mariňák. Automaticky zvyšovat úrovně ne. Pomoc při zaměřování nízká úroveň, ano. Používání schopnosti týmu, ano. Dobře, tak a jdeme na to. Ten začátek vám nechám bez mých keců. Si ho užijte a já se přihlásím hned, jak... Well, what about Shepard? He grew up in the colonies. He knows how tough life can be out there. His parents were killed when slavers attacked Mindwar. He saw his whole unit die on the cruise. He could have some serious emotional scars. Every soldier has scars. Shepard's a survivor. Is that the kind of person we want protecting the galaxy? That's the only kind of person who can protect the galaxy. I'll make the call. Arcturus Prime relays in range. Initiating transmission sequence. Commander? We are connected. Calculating transit mass and destination. The relay is hot. Acquiring approach vector. All stations secure for transit. Is green. Approach run has begun. Hitting the relay in 3, 2, 1.
Thrusters, check. Navigation, check. Internal emissions sync engaged. All systems online. Drift, just under 1500K. 1500 is good. Your captain will be pleased. I hate that guy. Nihilus gave you a compliment, so you hate him. You remember to zip up your jumpsuit on the way out of the bathroom? That's good. I just jumped us halfway across the galaxy and hit a target the size of a pinhead, so that's incredible. Besides, Spectres are trouble. I don't like having them on board. Call me paranoid. You're paranoid. The Council helped fund this project. They have a right to send someone to keep an eye on their investment. Yeah, that is the official story. Only an idiot believes the official story. No, tak, určitě přehání. You always expect the worst. Well, bad feelings are an occupational hazard. But we don't go anywhere unless there's a good reason, so what are we doing here? Joker, status report. Just cleared the mass relay, Captain. Stealth systems engaged. Everything looks solid. Good. Find a comm buoy and link us into the network. I want mission reports relayed back to Alliance Brass before we reach Prime. Aye, aye, Captain. Better brace yourself, sir. I think Nihilus is headed your way. He's already here, Lieutenant. Tell Commander Shepard to meet me in the comm room for a debriefing. You get that, Commander? Ano, slyšel jsem. Is it me or does the Captain always sound a little pissed off? Only when he's talking to you, Joker. Tak. Já si na chvilku odskočím. Podívám se totiž, jestli je aspoň ten zvuk, vím, že mě nepřeřvává, ale jestli je aspoň slyšet. A ještě bych to pošteloval, takže chvilku počkejte. Takže jsem zpátky. No, ten zvuk na začátku byl opravdu příšerný, takže jsem to celý pošteloval. A mělo by to být teď lepší. Ono tam hlavně bylo slyšet šumění v mikrofonu, jak ta hra byla strašně potichu. Takže doufám, že teď to bude lepší. Tak jo. Vydáme se za kapitánem. Hold, omluvte tyhle si počáteční to. Nevím, možná ještě chvilku tady zkusím s někým promluvit a ještě se na to podívám. Hold, budete tady u toho teda, budete to sledovat, jak to šteluju, takže já se zase na chvilku odmlčím. Tak jo, teď bych řekl, že je to akorát, tak ještě jsem v nastavení vypnul zrnění filmu, protože ono to vypadalo strašně. A taky se mi zdálo, že tam bylo... Ano, něco tady povídají. Taky se mi zdálo, že tam byly takový jakoby divný záseky, což ve hře nemám. Tak snad při renderování se to srovná, no. Doufám. A promluvíme s navigátorem Presleym. Congratulations, Commander. Looks like we had a smooth run. You heading down to see the captain? Sounds like you don't trust our Turian guest. Sorry, Commander. Just having a chat with Adams down in engineering. I didn't mean to cause any trouble. But you have to admit, something's odd about this mission. The whole crew feels it. You think the Alliance brass is holding out on us? If all we're supposed to do is test out the stealth system, why is Captain Anderson in charge? And then there's Nihilus. Spectres are elite operatives, top covert agents. Why send a Spectre, a Turian Spectre, on a shakedown run? It doesn't add up. No, tak nebudu to zdržovat a pustíme se dál. Good luck, Commander. Pokud by vás zajímaly nějaký detaily, určitě někdy se třeba na detaily takový jako hlubší zeptám, ale tak tohle by bylo zbytečné zdržování. Taky jsem chtěl říct, že natočím určitě víc jako v kuse a pak to prostě jenom rozstříhám, takže neuslyšíte na každém začátku úvod, třeba budu natáčet hodinu v kuse a pro vás to pak, jak říkám, pouze rozstříhám, jo, na různý 20-minutový party nebo 30-minutový. Tak, promluvíme si ještě tady s těma dvouma. What do you think, Commander? We won't be staying on Eden Prime too long, will we? I'm itching for some real action. I sincerely hope you're kidding, Corporal. Your real action usually ends with me patching up crew members in the infirmary.
Only a fool goes looking for a fight, Corporal. Sorry, Commander, but this waiting's killing me. I've never been on a mission like this before, not one with a Spectre on board. Just treat this like every other assignment you've had and everything will work out. Easy for you to say. You proved yourself on a cruise. Everybody knows what you can do. This is my big chance. I need to show the brass what I can do. You're young, Corporal. You have a long career ahead of you. Don't do something stupid to mess it up. Don't worry, sir. I'm not going to screw this up. The captain's waiting for me. Goodbye, Commander. Tak, jdeme dál. Voilà. Taky bych chtěl říct, že pokud bude problém s autorskými právama na YouTube, tak si tohle video určitě vidíte na mém novém kanále, který jsem si založil pro takový ty videa, se kterými bude problém s autorskými právama, protože už mě nebaví to mazat. Když něco netočím, pak to uploadnu. To se mi stalo třeba přišli jste takhle, třeba o let's play ze Street Fighter vs. Tekken, který jsem... ne, tak, řeknu to potom. Kde je kapitán Anderson? The captain said he'd meet me here. He's on his way. I'm interested in this world we're going to. Eden Prime. I've heard it's quite beautiful. Pěkný je slabé slovo. They say it's a paradise. Yes, a paradise. Serene, tranquil, safe. Eden Prime has become something of a symbol for your people, hasn't it? Proof that humanity can not only establish colonies across the galaxy, but also protect them. But how safe is it really? Proč se Do you know ptáte? something? Your people are still newcomers, Shepard. The galaxy can be a very dangerous place. Is the Alliance truly ready for this? I think it's about time we told the commander what's really going on. This mission is far more than a simple shakedown run. To mi bylo hned jasný. I figured there was something you weren't telling us. We're making a covert pickup on Eden Prime. That's why we needed the stealth systems operational. A proč tolik There tajností? must be a reason you didn't tell me about this, sir. This comes down from the top, Commander. Information strictly on a need-to-know basis. A research team on Eden Prime unearthed some kind of beacon during an excavation. It was Prothean. Proteriánské hodnoty. I thought the Protheans vanished 50,000 years ago. Their legacy still remains. The mass relays, the Citadel, our ship drives. It's all based on Prothean technology. This is big ship. The last time humanity made a discovery like this, it jumped our technology forward 200 years. But Eden Prime doesn't have the facilities to handle something like this. We need to bring the beacon back to the Citadel for proper study. Obviously, this goes beyond mere human interests, Commander. This discovery could affect every species in Council space. It never hurts to have a few extra hands on board. The beacon's not the only reason I'm here, Shepard. Nihilus wants to see you in action, Commander. He's here to evaluate you. What's going on, Captain? The Alliance has been pushing for this for a long time. Humanity wants a larger role in shaping interstellar policy. We want more say with the Citadel Council. The Spectres represent the Council's power and authority. If they accept a human into their ranks, it shows how far the Alliance has come. Not many could have survived what you went through on Akuz. You showed a remarkable will to live, a particularly useful talent. That's why I put your name forward as a candidate for the Spectres. Why would a Turian want a human in the Spectres? Not all Turians resent humanity. Some of us see the potential of your species. We see what you have to offer to the rest of the galaxy, and to the Spectres. We are an elite group. It's rare to find an individual with the skills we seek. I don't care that you're human, Shepard. I only care that you can do the job. Just tell me what I have to do. I need to see your skills for myself, Commander. Eden Prime will be the first of several missions together. You'll be in charge of the ground team. Secure the beacon and get it onto the ship ASAP. Nihilus will accompany you to observe the mission. Just give the word, Captain. We should be getting close to Eden. Captain, we got a problem. What's wrong, Joker? Transmission from Eden Prime, sir. You better see this. Bring it up on screen. Get down!
We are under attack, taking heavy casualties. I repeat, heavy casualties. We can't get evac. They came out of nowhere. We need... Everything cuts out after that. No comm traffic at all. Just goes dead. There's nothing. Reverse and hold at 38.5. Status report. 17 minutes out, Captain. No other Alliance ships in the area. Take us in, Joker, fast and quiet. This mission just got a lot more complicated. A small strike team can move quickly, without drawing attention. It's our best chance to secure the beacon. Grab your gear and meet us in the cargo hold. Tell Alenko and Jenkins to suit up, Commander. You're going in.